Ahoj! Dneska si ukážeme 3 cviky na posílení středu těla. U prvního cviku se zaměříme hlavně na náš dech. Zvedneme si kolena nad boky, dlaně položíme na kolena, nadechneme se a s výdechem tlačíme dlaně proti kolenům a kolena proti dlaním. Bedra držíme po celou dobu na podložce, ani na chviličku se nám nesmí odlepit. A několikrát zopakujeme. U druhého cviku si zvedneme kolena zase nad boky, v kolenou svíráme pravý úhel, s nádechem jdeme špičkama k zemi a s výdechem vracíme kolena zpátky nad boky. I tady si hlídáme to, aby bedra byly pořád přilepená k podložce. Třetí cvik se jmenuje brouk. S nádechem otevíráme pravou ruku a levou nohu, s výdechem vracíme zpátky a to stejné na druhou stranu. A i tady platí to, že bedra se nikdy nesmí odlepit od podložky. Pokud někdo potřebuje jednodušší variantu, lze tento cvik provádět tak, že si necháte pokrčená obě kolena. U všech těchto cviků se snažíme nádech i výdech směřovat do břicha. Zkuste si tyto cviky zařadit do své ranní rutiny. A teď si společně uděláme chia puding. Smícháme kokosové mléko a chia semínka. Na 200 ml mléka potřebujeme zhruba 80 g chia semínek. Všechno to smícháme, osladíme medem a dáme alespoň na 2 hodiny do lednice. Po pár hodinách si můžeme vzniklý puding přendat do skleniček a přidat si všechno, co máme rádi. Já si hrozně ráda přidávám lio ovoce, hořkou čokoládu a taky kokos. A je to. Dejte nám vědět do komentářů, jak vám chia puding chutná a vidíme se za 14 dnů.